Teda Aja, vítejte teda u mého nového videa. Dnešní video jsem vlastně slibovala, jakoby, že už asi před dněma měla Aneška vlastně oslavu narozeniny, jak jsem říkala. Jenomže já jsem to nenatáčela, jelikož Aneška, já jsem jí to jakoby říkala a ona říkala, že jakože prostě je to takový osobní, jakoby co dostala a že prostě je to taky začátku přišlo trošku jiný, ale tak přišlo mi to docela bezva to natáčet. A vlastně takže jsem to nenatáčela, takže se omlouvám. Ale teď je vlastně druhý video povídání s Ajou #2. A dnešní video budu taky povídat, jelikož za 2 týdny, což je 31. května, nevím, jestli to je za 2 týdny, za týden a něco, v neděli 31. května jedu do Německa s Aneškou a s různýma známýma, prostě mamka, teta, kámoška, kámoš, všichni prostě úplně. A to bude prostě bomba. Ono vlastně, já nevím teď, jestli to znáte, je to v Mnichově v Německu a vlastně je to zábavný park. Teď nějak se to jmenuje Blestino, nějak takhle. A jenom platíte, to je úplně bezva cena, platíte vstup jenom 200. Jo, úplně jenom 200. A máte tam různé atrakce, je to vlastně největší zábavný park v Německu, což je úplně prostě bomba. A máte tam různé atrakce, máte tam horskou dráhu úplně velkou. A není to jako klasická, ale je to prostě, že se to sama takhle ještě točí, takhle protáčí a vy furt jedete, to je úplně hnusný. A nebo jsem tam ještě viděla takovej člun a vlastně máte ochranu vestu, že jo? A můžete i spadnout do vody, to bude úplně bomba, takže já jsem zavolala samozřejmě Anešce, jestli by nechtěla se mnou jet, že mamka mi to dovolila, že 200 jenom na tajto. A prostě můžete na tu atrakci jít klidně i milionkrát, prostě kolikrát chcete, to je úplně bomba. A takže jako ona to hned brala, protože jakože jo, prostě 200 jenom na tajto celý, což tam je úplně hodně moc atrakcí, ještě víc než na Matějský pouti. Nebo na Římský pouti. A vlastně jenom 200 vstup, takže já tam tentokrát, teď úplně 100%, teď vám to můžu slíbit, odpřísáhnout. Že prostě tam budu natáčet vlog, prostě bude to úplně hustý, my s Aneškou tam prostě budeme spolu. Tam prostě na všechny budeme chodit, budeme tam jít moc kolikrát chceme, opravdu kolikrát chceme a tohle prostě je jakoby prostě možnost, která se stane jenom prostě máte na to jenom jednu šanci, protože nikdy se vám nestane to, protože jelikož oni tam jedou někdy s poštou, myslím, že, nebo jenom prostě něco ze sponzoři s poštou, kde mamka vlastně pracuje. A vlastně prostě tohle se vám nikdy nestane, kdybyste mohli jít do Německa. Jinak platíte třeba za celou rodinu 5000, jo. Ale jenom za jednoho člověka 200. Mamka teda 400, my 2 a Aneška si to zaplatí sama, takže 600. Ale prostě, nebo 400 za mě a za mamku, to je úplně hustá cena prostě, za tady to všechno. Prostě úplně bomba. Myslím, že já počítám tak, ty tam mi říkala, že tam pojedeme tak v 6 ráno, takže určitě už v 6 ráno čekejte, že natočím nějaký video, jak jdeme a takový, takže já budu muset stávat tak v 5, pokud fakt pojedeme v 6, ale já si myslím, že jo, protože že jo, bude to v neděli a v pondělí zase jdeme do školy, že jo, takže takhle. Ale prostě bude tam úplně hustý, budou tam prostě fajný atrakce a takovýhle. A takže úplně všechno vám ještě řeknu dopředu, já nevím teď, co já nevím, třeba to bych musela dělat ještě v sobotu někdy. Vím, že v sobotu máme pohřeb vlastně mý babičky, takže bych udělala v sobotu ještě povídání s Ajou #3 a tam bych řekla už ovšem prostě ty informace prostě, jak by to bylo a takovýhle. Samozřejmě někdy v 6, pokud pojedeme fakt v 6, tak v 5:30 teda Aneška k nám asi přijde. A začneme teda už asi natáčet, jenom mě mrzí to, že mobil má nejvíc procent asi 100. A to mě docela mrzí, kdyby tam bylo třeba, nevím, 1000. Ale to se nestane, jo. Nebo to prostě, to je asi nelogický. Ale prostě bude to strašně hustý. A úplně se strašně moc těším, ale prostě to bude úplně bomba. Prostě to bude úplně hustý, kolik lidí tam bude prostě, já úplně nikdy jsem neviděla to, že by se na jednu atrakci mohlo jít milionkrát, ani bez placení prostě. To je úplně hustý. Takže tohle jsem vám teda chtěla strašně moc říct, já se úplně strašně moc těším. S Aneškou jsme to probírali asi 10 minut, jenom volali jsme jako s mobilem kreditem, že jo. A prostě ona hned, jakoby já jsem mi vysvětlila to, že prostě jako jestli pojedeme, že prostě 200, že jo, jenom na vstup a mamka řekla, že jo, protože jaká máma by neřekla jo.
když vstup je jenom 200. A třeba za celou rodinu byste platili 5000, protože 5x200 je 1000 třeba, jo, ale kdyby z vás prostě bylo víc, tak prostě 5000, to je úplně prostě strašná cena. A prostě za 2 osoby 400, to je úplně bomba. Takže za jednu osobu jako maximálně 200. Pokud tam vy pojedete, nebo prostě někdy, jestli o tom víte, nebo takhle, tak určitě se tam třeba uvidíme. Takže doufám, že tam někdo z vás bude. A teda 100% se těším na ten vlog, protože teď ono bude, jakoby, jak vidíte teď prostě to světlo, tak to bude někdy teď v 6 prostě, nebo to bude někdy v 6, ano. A pokud pojedeme, já nevím, třeba díl, ale já si myslím, že tak v těch 7-8 už bychom fakt jako měli být v tom autobuse. Tak to bude úplně bomba, protože já budu sedět vedle Anešky, prostě budem natáčet. Těším prostě. Strašně moc úplně, jenomže mě mrzí to, že jakoby třeba na té horské dráze tam nebudu moc držet takhle ten mobil, že jo. Protože to mě docela taky štve. Protože oni vždycky u každý atrakce, nebo aspoň jsem to viděla, nebo i byla, a chtěla jsem to natáčet. Ahoj! Ahoj! Omlouvám se. Takže, kde jsem tam skončila? Že prostě budu natáčet, takže prostě v autobusech a prostě bude to strašně moc bomba. Strašně se těším, prostě ta zmrzlina, prostě budou tam různé atrakce. A jo, a to jsem chtěla říct, nikdy se mi teda nestalo, nebo nikdy se úplně fakt strašně vždycky, to je u každé atrakce, když někam jdete na horskou dráhu nebo prostě tak vždycky u každý píšou pravidla, kde vlastně stojí nevytahovat prostě z ruce z té atrakce, takže jako mi docvaklo, že asi fakt jakože natáčet nebudu, protože jo, držím takhle a nebudu ho držet jako takhle. Když to by taky šlo, jenomže to je prostě blbost. A prostě určitě fakt 100% čekejte vlog, a Nežka už s tím i souhlasila, takže teď už to bude prostě bomba. Úplně prostě rozhodla jsem se, že na tady ten vlog prostě to upravím, že tam bude hudba v podstatě a bude to úplně bomba. Protože tady když tak dole někde budete jakoby video v tom příštím vlogu, jenomže zase jednou dní to, že to budete mít prostě jenom bez hudby. Jo, takže teď tentokrát ten vlog bude upravený a bude tam v pozadí hudba. Takže takhle. Takže ještě jednou se teda omlouvám za to, že vlastně nebyl ten vlog z té Anežky oslavy, jenomže ona to zase nechtěla a já jsem se jí zapomněla zeptat. Takže se teda omlouvám. Takže teda mějte se hezky, uvidíme se vlastně příští sobotu, povídání s Ajou #3. A pokud by to bylo někdy dřív, nebo někdy prostě, kdybych si fakt vzpomněla ještě na něco, tak když tak natočím ještě jedno povídání s Ajou, a to už by bylo jako dřív ještě než v sobotu. A to jenom kdyby. Takže tohle by bylo teda opravdu všechno, mějte se hezky. Mějte se hezky, užívejte si života a ahoj, v sobotu. Teda, no jakoby v sobotu na povídání s AO3, což budu vidět úplně hodně moc informací a v neděli se uvidíme na vlogu. Takže se mějte strašně hezky. Doufám, že se vám mé video líbilo a uvidíme se teda příště, protože teď jsem se zase rozděla a to je úplně bomba. Takže se teda mějte hezky a ahoj.